Ahoj, jmenuji se Jonáš a jelikož se zajímám o udržitelnost, přírodu a právě ESG, tak jsem moc rád, že jsem se mohl podívat na slavnostní otevření mokřadu u Coca-Cola výrobního závodu. Jsem rád, že tu máme další firmu, která doopravdy něco dělá a že se dějou takovýhle věci. Nacházíme se v mokřadu areálu industriálního společnosti Coca-Cola v Kyjích. A jsme tu proto, že jsme jej dneska otvírali zrevitalizovaný pro veřejnost. Celý ten areál má 3 hektary. Máme propočítáno, že by ročně měl zadržet až 12,5 milionů litrů vody. V současné chvíli jsme pár týdnů po realizaci a už teď nás překvapuje, kolik života se sem do tůní stahuje. Tady můžeme vidět půlce obojživelníků a hmyz, včetně vzácných druhů vážek.